Ahoj vážení přátelé, vítejte u dalšího pokračování ze hry Farming Simulator 92. díl. Dneska dostavíme konečně tu karton production a budeme vyrábět teda kartony a veškerý zpracování dřeva bude dneska na 100%. Už se na to těším, mám to zase předpřipravený, no, utekl den opět. Zjistil jsem pár věcí, vyvezu poslední vlnu a jdeme na to. Vozil jsem celou moc vlnu a samozřejmě skleníky jsem vlídal, takže jsem si těch posledních, co se rozloučili, myslím tuším 260 tisíc. Takže teď mám nějakých těch 120 jsem vydělal. Tady se mi zastavila produkce, říkal jsem si, čověče, co to je, všechno to má a ono asi má to, mám první věc, ono to fakt chce ty prázdné palety, jak psal tuhle někdo v tým. To bylo už taky, to už je 4 díly, to byly ty houby magický, to byla 88, 7, tuším dokonce. Tak tam někdo psal, Johnny, taky jsi mi to mohl říct, koukáš tady na mě celý dny. Ono to bude chtít i ty prázdné palety, což to vyřešíme dneska, protože je budeme dělat, takže to je v pohodě, ale proto stojí ta produkce, proto mi to nic nedělá, takže to je chyba. Ale je dobrý, že když to teda kupujete, protože jak jsem to koupil, tak si to kupujete, že tam máte teda jako bonus i v té ceně nějaký ty palety zdarma, což je dobrý. A mohl to být i asi příklad, proč mi nešel ten včelín. Což si hned všechno vyzkoušíme, jo. Důležitý je prostě mít to dřevo a zpracovávat to dřevo, což si ukážem teda teď. Tak tohle bouchnem, to je zase nějaký ten 7000. Není za to moc, ale odváží se to pohodlně, už jsem to zmiňoval posledně. Je to rozdíl, 417 tisíc, kdy jsme podstatně na penězích, kde jsme byli poslední, než jsem začal vytvářet to monstrum. Tak, perfektní práce, já už jsem tam udělal takhle cestu, jak jsme se posledně tak nějak dohodli, že bychom si ji mohli udělat a to je tak, že tam bude takový kopec, hele, hrál jsem si s tím chvilku, poctivých 10-15 minut. Nehleděl jsem na peníze, vůbec jsem nehleděl na peníze a musím říct, že docela jo, jako ještě to budeme vychytávat. Je to velký plácek, ale to je dobře, to je přesně to, co potřebujeme, tady nám ještě zbylo kousek pole. Tady jsem si takhle udělal teda cestu. Říkám, snažil jsem se to fakt, aby to vypadalo, že to je prostě cesta, tudíž aby to nebylo, aby tady, akorát tady nahoře ještě trošku, ale jo, jako. Využil jsem veškeré zkušenosti, ještě jim malinko vyladím, ale s tím už si zase budu hrát tady až potom v offline a tady tu cestu samozřejmě, takže dneska je byla ta část. Já jsem teda vykácel i ty stromy nahoře všechno, už jsem teda slíbil posledně a jdu na to hned, protože zase jsem si ho nechal, prostě ho vrátím. Už se necháme si jenom tyhle ty naše čtyři položky, tady toto je nostalgie, ten Bergman. Tak vrátím ho. Takže tady já bych mohl pokračovat vlastně dozadu, já tenhle plácek budu chtít využívat a to znamená zarvat to úplně až dozadu. Protože nač šetřit. Tady už jsem, bych mohl zkusit nějaký plutky, já vím, že ono takhle není úplně hezký, když takhle zase jak se mi to povedlo udělat, že to je fakt rovný. Tak ono to vypadá, že by to jako, kdybych tam dal nějaký, já nevím, no beton, plot, abych to jakoby, protože ono je to dobrý na jednu stranu, jo. Za prvý to nikde nemám, vždycky to mám všude tak jako hran, tady to je první, jako co by bylo tak nějak hezky. Nevím, já fakt upřímně nevím, ale to není podstatné. Tady je tolik práce, že to bude tak ještě na 3-4 díly rozložen. Nejdřív musím udělat tady a tím asi dneska začneme. Já se tady takhle někde vytočím. Nebo respektive vytočím, prdlajs vytočím, já to vemu na moje přeseník. Jo, tady už máme připraveno, to je přesně to, co potřebuju. Tak. Dobrož. Takže se na to vrhneme hned, protože 420 tisíc není vůbec důvod čekat. Bo naopak. Tak dáme teda, zahájíme úpravu krajiny, rázné krajiny. Tu brdě, to je až, tady. Tak, no, tak já začnu teda tímhle, tím vězdem, to je alfa omega, tady bych mohl teda udělat. OK, pro začátek takhle. By to vypadalo, by to splynulo s tou cestou, že tady bude takhle vidět z toho seníku kolem té tyče, tady by mohla být až nějaká dekorace stromy.
to upravím, ještě to nějak ještě udělám, nějak aby to vypadalo lépe. Ale dobrý, jako nástřel dobrý, takže teď bych teda postavil, jo, tady jsem ještě si říkal, že uděláme poslední věc důležitou. To je, že to teda ještě trošku vykousí. A nakonec se nedostane na tu pilu, hej, na to prdím. Takže bych to potom ještě snížil trošku a ještě bych tam potom něco teoreticky mohl dát a nějaký stromy bych tam zasadil, že by to vypadalo trošku jako víc les. Když už máme tu pilu. Myslím, že by to šlo. Tak, teď na to prdím. Teď, co já určitě chci. A na to se všichni třeseme. Samozřejmě pilu vám dám do odkazu pod video, jakožto vždy. A je to teda ten Kingsboom palec karton za 220 tisíc. A nejlepší věc a je to nejvíc vyzkoušený. Funguje to prostě. Teď jak to chceme postavit? Vlastně tady jak je ten komín, tak tam se odehrává veškeré věci, které chceme nakládat. Čili voda, tady nebudeme potřebovat teda naftu jako tam u toho, ale budeme potřebovat naftu. Budeme potřebovat dřevo jako kulatiny, no má celý, a štěpky, wood chips. To se všechno nakládá tady směrem k jihu, k obrazovce dolů. Takže tady to bych chtěl mít, abych měl ten přejezd a pak věci, inputy, jakoby co dostávám. Mně by se líbilo, aby pila byla směrem k tomu lesu, čili tady nahoru, když tam bude, když budeme brát v potaz, že tam fakt ten les bude. A tady já bych vlastně mohl přijíždět, mohl bych tam mít, a ještě tam budu chtít vlastně mít takový jakýsi možná nějaký jeřáb, kolik pak mi zbyde místa dole. Já chci totiž ještě taky ten jeřáb, aby to vypadalo, když už pila, tak aby to byla prostě pila se vším všudy. To si rozumím, doufám. Jsem tady měl ten crane, ne ten. Ale kde? To bylo asi různé, spíš různé. A i to. No to naštěstí stojí jenom kačku. Zároveň teda k těm koním. Tak jo, koníci, pojďte nevyježděný, ale musíte, protože já to trošku přehnal, začal se 400 tisícema a ještě to neprodal, ani je nepůjdu odvážet, my jsme dneska neudělali nic, ale to teda to jsem přepíčil trošku dole. Kde je nějaký zvířat? Tady, jsem tady byl dobře. Dáme ty dva za těch 37, tam ty si zkusíme ještě vyjezdit. Tak je to, teď už si mi neudělám 21 tisíc, ale vyšlo to si myslím, že líp to fakt snad ani nešlo, ty brďo. Úplně přesně, hele, ten jeřáb, jako asi to nebudeme používat, ale tak prostě chtěl jsem ho už tady mít dlouho a tak teď bude mít trošku účel a on to možná vyjde, já nevím, já to zkusím, počkej, mě zajímá taky. Každopádně dneska si to ukážeme, jak by to teda mělo fungovat, to dřevo se vyklápí tady, trees, a hned si to vyzkoušíme, jestli to bude fungovat. Vzej si ho, tak to bude fakt pecka.
Takže to znamená, já když bych dojel teď pro vlečku, proto jsem si ji právě připravil, aby jsme tady nemuseli šašit dneska a mohli si hrát v klidu s Curtain Factory. No a ty produkty, chtěl bych zkoušet, jestli teda když přivezu ty prázdné palety, jestli se mi rozjedou ty mašrumky. Protože to je důležité. A pak se taky koukneme na tabák, ale to všechno ještě až. Tady bych mohl vysadit tady to, co jsem tady nabral nechtěně, protože já tolik dřeva potřeba nebudu, asi tak říkám, mě to kácení stejně nemine, takže já ty popruhy třeba zkusím uvolnit tady takhle, že bych to rovnou prodal. Já bych neprodal to, to bych nerad z té vlečky. Jinak jsem si připravil chodníček krásně, tak to má být. A to asi neprodám, nebo jo? O. A kousíček. Opones to. Jí, kůželína. Nic, sebereme, máme autolov. Tak, tady teda kolem té lampy to bohužel zbourat nejde, ale to nevadí. To je bomba. No, už tady neskáču. Takže bych teoreticky mohl zajíždět takhle semhle. Pěkně to má to těžiště. Teoreticky mohl zajíždět semhle. Vyzkoušám tohle. Jako ono, když zajedu s tím semhle přímo na to, tak se to veme samo, ale to nevypadá tak efektivně, že o to mi nešlo, mě šlo o tohle. Jestli to schválně. Ano, ono vlastně první. Já nebudu letos dělat snad asi jako moje na trávu chodit. Tak, počkej. Vyzkoušám. Když si to pojme, a kdyby jo, tak by to bylo, počkej. Tak by to bylo dobré. Tak, já si jdu na prostředek. To je dolů a... Jak se jede takhle, tak to je. Tak mi připadá jak automat na ty plišáky, ne? Jak bývá v těch teskách. Chtěl jsem si, že to bude vypadat efektivněji teda. Ono to nechce úplně tam. Vidíte jenom takhle. Tak, přesně. A teď? Hele, vzalo to. Ale ne všechny, no, sakra. Ne všechny, ale jednu to vzalo, no, tak by to chtělo ještě blíž trošku to dát teda tím pádem. A pak by to šlo. To můžu zkusit, ale jinak to nevymyslíme. Takže to jsou teda klády, tak počkej, já to tam odvezu, jak to tam má být, protože to je... Tady to teda bychom se nikam nedostali. Tak, vidíte, to krásně veme všechny. Nevím, ono by to možná, štěpky to nevíme, to vím, ale jestli to vieme. No, Bčka. Tak, to máme vyřešen, takže tam máme kolik stromů jsme tam teď narvali v tuhle chvíli? 6 tu, brďo, to je stromů jako blázen. To je stromů jako blázen, nebo počkej, tady já se takhle vytočím. Tak, OK, to je první věc teda, to tam máme, já ještě teda ten jeřáb, ne, počkej, já seberu tohle ještě. Tohle bude ještě dobré sebrat. Tady právě, že by byl jakoby ten les, že by to vypadalo, když je to pila teda, že jo, tak by to vypadalo samozřejmě lépe. Nedá mi to, zkusím to, ale to si opravím, když tak potom v offlineu a když tak zmizí, ale ta Curtain Factory, ta už tady zůstane. Ta je daná, ta tady 100% zůstane, ještě jsem akorát přemýšlel, že bych maximálně, jo. My tam teda ještě dodáme štěpky. To je první další věc, další krok. Ty už máme taky připravený, hej. To je výhoda těch příprav, to je přesně výhoda těch příprav.
tady možná potom to spojím taky cestu, abych nemusel jezdit přes ten seník, nevím, těžko říct, těžko říct. Nebudeme předjímat. Jsem si ještě si pohrál s tím jeřábem, protože to mě fakt jako bavilo, kdybych to tam mohl dávat. A wood chips, to je tady. Ta voda s tou je to těžký, jo. Tam některý modovaný, třeba mě ta cisterna na mlíko konkrétně, tam mi sem vodu nedá, to už jsem si vyzkoušel. Musím prostě použít nějakou z těch starých, jak já mám cisternu, jo, tu velkou na návěs, tu to veme. Ale nevím, jak je to s ostatníma, všechno fakt vyzkoušený nemám. Ale kdybyste to třeba měli a nešla vám tam dát voda, tak musíte vzít nějaký originální z těch jako ze hry. Takže jak říkám, je to třeba nevíme, ten trailer na mlíko. Tak, dáme sem štěpky. Nice. Tak a až sem dáme vodu, tak se začne hulit z komína. A až se začne hulit z komína, tak se nám začne vyrábět takových věcí, že nám z toho dobře nebude. Tak, tohle zbalíme zpátky. Takže já potřebuji, jak jsem řekl, já teda nemůžu tohle použít, já musím použít starý, dobrý Tatra. Odpojit. Tak, nemám teda plno 53%, ale mělo by to stačit. Tak, couvneme tam a hned jakmile to tam předáme, to ještě krásně, když musím na to vytočení, to je dar, to je dar. Couvneme tam. A uvidíme, no, jak tohle bude probíhat. A začne se hned hulit z komína, počkejte si. No, vidíte, jak to má ten s mlíkem jsem tady ale už. Tak, a to se mi úplně líbí ty animace, ne, ty práce, to znamená třeba tady, jak začne hned si to brát to dřevo. A prostě zpracovávat, ne. Tady dělně asi už na to dohlížej. Tak, a dostáváme za to je důležitý papír. Nádhera, prázdný palety. Čili empty palet, to je to, co bychom právě měli, na co jsem nejvíc zvědavý, jestli to bude fungovat a dá nám to ty mašrumky. Tady máme teda fence pus, to jsou nějaký kolíky na plůtky, to je prostě dokonalost a klasický jakože palety nebo plaňky, nebo jak to nazvat, který se dají za prvý prodat, ale dají se i dál zpracovávat, takže tady ta fabrika je úplně boží. Jo, dělá všechny čtyři vlastně věci, což je úplná pecka, prostě. To je úplná pecka. A já bych teda teď chtěl vyzkoušet to empty palet, já to malinko popožen, s dovolením. Jestli nám to teda bude pomáhat na ty mašrumsky, no. To je jakoby, toho jsem se nejvíc bál. To je tady třeba, když se kouknu, tak tady máme, ne, tady už taky nemáme palety a všude nám chybí palety. A zároveň nám to dělá i ten karton, ten je vepředu, takže pět věcí nám to dokonce dělá, to je neskutečně dobrá fabrika. Fakt dobrá fabrika, tak to mi vzadem přeseník asi jo. Tak, jinak ty úpravy, no ty 27 000, to je strašný, no. Já budu se fakt teď zase se zašít chvíli tady a občas tady něco dělat. Takže bych to viděl zase teď, že chvíli si dám pauzu, protože tady ty úpravy jsou prostě strašně náročný, no. Když jste to viděli sami, teď jsme za poslední dva díly se skoro utratili míč a nemám nic. Je fakt, že jsem teda předělal ten flek jako zásadně, teda tam jsem se s tím opravdu nemazlal. Že tý práce ještě, aby to vypadalo, už tady to je syrový, to je hodně syrový produkt. Když domyslím, že tu třeba ještě ani nebude ten jeřáb, ha. Tady to je hodně syrový produkt. Tak, tady nám to dává karton. A mě to zajímají ty empty palety, to mě jako zajímá nejvíc. Počkej, jak já... Já tomu dám čas. Slovy, klasika, počkám až to, až se mi udělá třeba aspoň jeden karton. Já musím doplnit tu mrvu, no to jsem taky říkal, že jsem neudělal, teď už tam hodně bude docházet, no ale to je všechno prostě práce zase na 3-4 hodiny si tady u toho sednout, chvíli si to vymazlit. Tak já jsem si tak, aby to mohlo stačit. Ukaž se bratře. Musím myslet, že fakt si jede až dolů, tyjo. Off. Tak, a jestli to vemou mašrumsky, protože já to vemu dole. Vyzkoušíme naši novou cestu. Která se zdá se býti dobrá. Tady je to dobrý, tady je i sklon dobrý, tady trošku ta boule, tady to budu muset, protože tam mi tady bude hodně vadit, ta už je au, to je ona, už by se nám to tady poničilo, ale jinak tady je to. To bys nepoznal, že je udělaný z kopce, že jo, z pole, z bývalýho.
Samozřejmě ten areál furt přemýšlím nějak chci oplotit, chci prostě, aby to byl areál, že jo. Nějaký fakt logistický a pěkný, to znamená nějaký ještě dobrý plůtky možná stáhnout, těžko říct, těžko říct. Já uvidím, mě teď zajímá, jestli se vy tam dají ty palety. Protože my nemáme palety, když nemáme palety, nedělají se nám houby, když se nám nebudou dělat houby, nebudou mít prachy. V restauraci nebudou moc dělat houbovku a bude to prostě špatný, tak. Unload, CZ-kem. To je dar. No, tak tím se to vysvětluje, takže 4 věci tady nakonec musí být. 4 věci, dámy a pánové, 4 věci. To je velká věc. No, mě teď nezbývá než to nahromadit. Přistavit tam ještě nějaký sklady. Zkusit prostě udělat nějakou petelici tam, velkou. No, uvidíme, jak to bude probíhat dál, protože tam si myslím, že tam to bude mít ještě něco do sebe. Takže palety fungujou. Ještě se můžeme podívat na tabák, ale tam si myslím, že mi něco chybí, nebo respektive tam jsem něco nedal. Já si zkusím ještě vyhrát s tím jeřábem. No, pojď. Koukneme ještě na co dělá tabák a štěpky, no bude muset, já fakt v tomhle se budu muset chvíli zavřít. Doufám, že jsem dal ručku. tabák? Ne. A tabák taky ne, protože nám chybí. Chybí nám. A tady jo, tady karton asi není, člověče, tady jsou jenom nějaký ty plastový bedny a to se dělá prostě samo, což je úplná pecka. Dobrý, nebudu to protahovat. Díky za váš čas, rozloučím se tady z tabákové plantáže, budu se těšit u dalšího pokračování, kde už teda se pokusím to logistický centrum už načrtnout zase lépe, něco dodekorovat v offlineu, samozřejmě něco vydělat, vyjezdit ty koně, pak si je asi teda společně prodáme a do té doby se budu prostě těšit. Díky, zachovejte přízeň farmingu a já se budu těšit ještě jednou. Čau.